za použití třpytek na nechty. Ty ale vidíte v tutoriálu. Já doufám, že se vám líčení bude líbit, že ho zkusíte, protože já vám řeknu, já jsem tady toto dělala minulý rok, které jsem to ještě jako nenatáčela tutoriály, ale jednou jsem se takto na Vánoce namalovala a fakt jako všichni, kteří mě potkali, tak z toho líčení byli úplně baf, hrozně se jim to líbilo. Takže jsem si řekla, že to předám i vám, abyste to mohli zkusit, no a pojďme na to. Tak já teda začínám jako do víček prstem. Pak si vezmu tělový stín, kterým tu bázi pořádně zafixuju, aby se mě nic neslévalo. No a pak si na chlupatější štětec vezmu takovou jakoby tělovou barvu a to dám do záhybu oka. No a tmavě hnědým stínem si udělám vnější Včko. Budu se samozřejmě snažit, abych si netvořila ostré okraje, vždycky to postupně rozmazávám a snažím se to mít takové ucelené, řekněme. Potom si vezmu stříbrné kolortetu, které mě budou sloužit jako podklad pod ty třpytky a nanesu to plochým syntetickým štětcem. Ježiš, to je dlouhá věta, na celé víčko. Potom si zase vezmu ten tmavě hnědý stín a ještě znova s ním zvýrazním vnější koutek. Budu tomu přidávat takovou dramatičnost, takže přidám tmavě hnědou. Chlupatějším štětcem to potom ještě všechno pořádně rozmažu do ztracena. No a malinko se mi trošinku jakoby snížila ta intenzita tady tímto krokem, takže ještě vezmu menší blendící štětec, zase tu tmavě hnědou a trošinku to dozvýrazním. Pak si vezmu lepidlo na třpytky, já mám od Too Faced, nanesu ho prstem vlastně na to stříbrné kolortetu. No a hřeb dnešního večera jsou stříbrné třpytky na nechty, které nanesu zase prstem na celé pohyblivé víčko. Tmavým hnědým stínem zase zvýrazním vnější koutek a vlastně ty třpytky, které se pořádně nechytly, tak díky tomu opadají. No a na řadě je samozřejmě linka, já použiju tekutou, protože ta mě bude po víčku hezky klouzat. Neumím si upřímně představit, že dáte gelovou, protože ta je přece jen taková pevnější, hutnější a po těch větších glitrách by to asi dobře neklouzalo, takže doporučuji tekutou. Potom si nalepím řasy, použiju lepidlo Duo a Red Cherry VSP. No a potom si ještě vezmu takový světle hnědý stín, který nanesu na spodní víčko. Potom báze, která mě nádherně rozjasní a vyhladí pleť. Aby byla změna, vezmu Makeup Catrice, ten zapracuju houbičkou do pleti. Já používám houbičku od Real Techniques. Teď mám ale novou, tu vidíte až v nákupech. Na kruhy pod očima si vezmu rozjasňující korektor od značky PSE, mám ho hrozně ráda, fakt je úžasný, takže doporučuji mrknout na tuto značku. No a potom všechno pořádně zafixuju pudrem. Obličej zahřeju bronzerem, který vlastně budu nanášet velkým chlupatým štětcem. A konturovacím bronzerem od Makeup Forever si vykonturuju obličej. Samozřejmě lícní kosti, čelo, spánky, podčelistí, druhá bradička a tak dále, a tak dále. Tvářenku použiju Stodonou od Max Factor a tu samozřejmě zase takovým chlupatějším a la zajíčkovým ocáskem štětcem nanesu na tváře. Místo rozjasňovače použiju oční stín od Rival de Loop. No a na rty už jenom takový jemný růžový lesk, který